No tak, pokiaľ by mal dnes Miro spievať v deň svojej výpovede, tak nám to je veľmi ľúto, ale dúfame, že svojím výkonom presvedčí nielen divákov, ale aj riaditeľa divadla. Navíc sa môže stáť, že vám Miro do divadla přitáhne ďalší diváky, budete mít takzvané nabito. Ja vám garantuju, že Miro vás dneska překvapí. Překvapil nás v divadle a potom, co jsem tady slyšel na zkoušce, tak vás překvapí, pane řediteli, zcela určitě. Dámy a pánové, nyní vystoupí Miro Sikora. La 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 la. Largo la factotum della città, largo. La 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 la. Presto, bottega che lava già, presto. La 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 la. Ah, che bel vivere, che bel piacere. Che bel piacere per un barbiere di qualità, di qualità. Pronto a far tutto, la notte e il giorno, sempre d'intorno, in giro sta. Miglior cucagna per un barbiere, vita più nobile non si dà. Tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, con la parrucca, con i ragazzi, questo biglietto. Con la parrucca, questo biglietto, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, tutti mi vogliono, tutti mi vogliono, tutti mi vogliono, con la parrucca, presto la barba, presto il biglietto e Figaro, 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 son qua, hey, Figaro! Son qua, Figaro qua, Figaro là, Figaro qua, Figaro là, Figaro su, Figaro giù, Figaro su, Figaro giù. Pronto prontissimo, son come il fulmine, so il factotum della città, della città, della città, della città, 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 città. Ah bravo Figaro, bravo, bravissimo, ah bravo Figaro, bravo, bravissimo, ate fortuna, ate fortuna, ate fortuna, non mancherà. La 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 la, ate fortuna, ate fortuna, ate fortuna, ate fortuna, non mancherà. Sono il factotum della città, sono il factotum della città, della città, della città, della città. Miro Sikora! Ďakujem pekne. Všetci tak pekne v oblekoch, aj ty, aj my, teda v kostýme dáma. A že sa mi až žiada trošičku ulice do toho vniesť, tak brácho, ty máš najlepší flow zo všetkých účinkujúcich, si to úplne zabil, citujem Patrika 5. Fakt, najlepší flow, rešpekt. Je, Rus. Je, ďakujem. Jo, to je konec už. Tam si bude ešte, že ho, počkaj, ne, ty hodnotíš ako počkaj, raperskýho spievanka, by musel byť z Prostějova, to si mi říkal ty, že je hiphopový město v Česku, jmenuje se Prostějov, Prostějov. Že vlastne a štát poznáš, ne? Jemen. Co? Štát hiphopový. Jak? Jemen. Jemen. A pozor, ty, teďka si trošku se ztratil, já to chápu. Jaro tě hodnotil hiphopově, já tě budu hodnotit jinak. Včera se v České republice předávali Slavíci, Opeze. Vážně? No, gratulujeme ještě jednou. Kdo přišel později k televizním obrazovkám, má Slavíka tady, v dekoltu. Lucie Bílá vyhrála po 48. už. A v mužské kategorii vyhrál, víš kdo? Typni si. Kdo mohl vyhrát kategorii zpěváků? Asi ho nebude znát, je takový začínající interpret. Karel Gott se jmenuje. Poznáš? Ano. Znáš? Ano. Začíná teprve, ale zkouší to. A musím říct, že on tam nebyl na tom předávání a ty bys ho mohl občas někdy zastoupit, protože lepší Sikora v hrsti než Karel Gott na střeše. Takže gratuluju k týmu výkonu. Děkujeme.
Naše povolání není jenom o hlasivkách, ale taky o tom tu píseň prožít. A já jsem vám věřila, věděla jsem, že víte, o čem zpíváte a umíte to nádherně prodat. Krásně se na vás kouká, jste báječný zpěvák, jste krásný mužský a já si myslím, že každý divadlo by bylo pyšný mít vás v angažmá. Držím palce, jste skvělej. Výpadne, ja vám ďakujem. A možno aj vo finále tejto show, záleží to na vás samozrejme, Slováci, môžete Mira podporiť prázdnou SMS-kom na štvorčísli 9958. Obyvatelé Českej republiky 9958 napsať do SMS-ky, odeslať na číslo 906 0210. Miro Sikora!